Veškerý obsah televizního pořadu KMIK naleznete na YouTube kanále Kuřímský magazín, dostupném jak v chytrých televizích, tak na počítačích, tabletech i mobilních zařízeních. Aktuality s Kuřimi a nejbližšího okolí sledujte prostřednictvím samostatných reportáží, celých vysílání nebo živých streamů zastupitelstev či společenských událostí. Doporučujeme kanál odebírat a kliknout na zvoneček, aby vám nic nového neuniklo. Pozvánky a nové události sdílíme rovněž na naší facebookové stránce. Neváhejte nás proto sledovat.